ulice ví o slovenském showbiznisu. Pan Mečiar, Mečiarův syn, myslím. Větší potlesk by dostal už len Koleník. Že by? Několik horkých novinek. Mariana má vzťah so s Patrikom Švajdom. Áno. Jano Mečiar má dieťa s Nelou Pociskovou. Veď to by ste vedeli. Nemám ho rád. Hej, pozdravte ho. Považuj za vybavené. Nikto není dokonalý. Ve středu ve 20.20 na Joy Family.